Ahoj a vítám vás ve Vejptolku s Karotkou. V dnešním videu bude opět ochutnávací a v dnešním videu si ochutnáme příchutě Neo Clouds od firmy Big Wave, která v České republice prodává vašcigareta.cz. Tady ty příchutě nám přijdou v takovéhle 100ml lahvičce, ve které se ale následně ukrývá takováhle 10ml lahvička s příchutí. To znamená stovka vlastně flaška a k tomu desítka 10ml příchuť. Samozřejmě, když se to sily dohromady, znamená 10ml příchutě a 90ml bázek máte ředění 10%, sám výrobce přímo na lahvice doporučuje 2-6%. Já jsem se uchýlil k rozumným 5%. Je docela fajn, že taková, řekněme, prémiovější příchuť, minimálně se týče ceny, tak vlastně vy dostanete, teda tak vlastně chce pouze takhle slabé ředění, protože dneska už není neobvyklé, že by tady ty dražší příchutě chtěli třeba 20%. O můj bože, kdo si míchá 20%. Každopádně v dnešním videu budeme ochutnávat, to znamená, jdem se na to rovnou vrhnout. První věc, tady máme Naughty Tears, což je pistáciový puding. Na to jsem byl hodně moc zvědavý, protože já miluji pistácie, mám rád pistáciovou zmrzlinu. Tady ty lahvičky jenom bych tím rád řekl, že jsou takový tak trošičku na jedno použití, protože fakticky blbě se do nich leze, ještě hůř se zavírají a následně se ještě hůře otvírají. Tady samozřejmě berte to trošičku s nadhledem, to moje přirovnání na jedno použití, ale opravdu se s nima nepracuje úplně nejlíp, co se týče manipulace při plnění. Jasně, ona 100ml lahvička vydrží docela dlouho. Tak jo, pistáciový puding, leju to tam. Voní to velice příjemně, musím říct. A jsem na to teda zvědavý, jestli to bude dobré, uvidíme, jestli to bude špatné, uvidíme. To je strašně zvláštní chuť. První věc, pistáciová chuť tam určitě je. Řekněme, že to je pistáciová chuť z opravdu pistáciový zmrzliny. K tomu tam máme potom takový ten typický anglánský custard, který není skoro vůbec sladký. To znamená, tu samotnou lehkou sladkost toho likvidu vytváří spíše právě ta pistáciová chuť z pistáciový zmrzliny, ale ten custard je fakticky těžkárna. A potom je tam na konci taková zvláštní pachuť, jak když máte normální sorbet. To znamená, my jsme si to rozložili. Pistáciová složka je z pistáciový zmrzliny. K tomu je těžký anglánský kastar, který není sladký. A nakonec taková ta chuť, když jíte sorbet, takový, co se vám stane na jazyku, taková ta lehká namrzlost. Ono to není chladivý ani studený, ale přesně taková ta lehká nachlazenost vám právě zůstane potom na jazyku. A tady přesně je cítit. Ono musím říct, že jakoby ten popisek de facto na to sedí. Je tam cítit trošku takový jako, řekněme, reálný tvar oříšku. Nedokážu říct chuť pistáci, ale tvar oříšku, ale nějak jsem od toho asi čekal trošičku víc, člověče. Myslel jsem, že to bude trošičku jinačí. No nevadí. Jdeme dál. Dalším kouskem potom Strawberry Wipe, neboli z jahody se smetanou, sakryš. Nejklasičtější téma na světě. Trochu to voní nějaký jogurt, který jste nechali v lednici moc dlouho. A pak na lince moc dlouho. A pak jste nevynesli koš. A pak jste se na ní podívali a ten jogurt se na vás z toho koše usmál. No zvláštní. No, nevadí. Zavřem a jedem. Ty brďo, musím předně říct, že je tam fakticky výrazná smetana s troškou jahod. Co mi tam, jo, jenom abych dodal tyhle likvidy, mi ležely týden na uzrání. Ale pak je tam tak strašně výrazná nakyslost, že to vážně a jenom je pachuť v puse z toho. Je to fakt moje chutná jako jogurt, který se vám zkazil. Tak to není dobrý. Možná pokud si pamatujete, tak dřív strašně frčili takový bombóny, který byly ovocno krémový, čo byl pomeranči, jahoda a takhle. Já se pamatuju, pak jsem to dřív svačil, jak jsem z toho strašně přežral, nevím, jestli proč jsem to svačil. Jako hodně dávno na základce. A ty bombóny byly podobně nakyslý, nebo
takový přesmetanovaný a tady je to ještě víc cítit. To je normálně, kdybyste si lehli pod krávu a dávali si normálně přímý intake, jako. To fakt není dobrý, já vím, že se na vás asi hrozně mračím, ale to mi fakticky vůbec, ale vůbec nechutná. Takhle si nepředstavím jahody se smetanou. Jahody se smetanou jsou něco dobrýho. Tohle není dobrý teda. Ne. To fakt nechceš. Tohle je jedno z nejhorších zklamání, co jsem kdy měl při ochutnávání likvidu teda. Fujky. Tak jo, jdem se spravit chuť. Citron a hruška, neboli citrus pír. Tak. No. A to voní hezky. To voní fakt hezky. Jestli to bude chutnat stejně jako ta jahoda, no, což teda jako nebude, ale víte, jak jestli to bude. To voní fakt hezky. Jak taková lehce přezrálá, nachyslá hruška. No, to se mi začíná líbit, tady to téma. Tak to nemohu chutnat. A to mi chutná, sakra, to je dobrý. Hele jo, citronovou hrušková zmrzla. Tečka, nazdar, čus bus. Ty chutě jsou tam naprosto vyrovnané. Skoro by se dalo říct, že s každým potem cítíte jiný ovoce. Z těch dvou. Ale hruška, jaká hruška? Není to vyloženě ta zelená hruška, ale to je taková ta, co už táhne lehce do hnída. Hezky uzrálá, šťavnatá hruštička. Co z ní teče ta šťávička, pak se vám to krásně rýmuje, fajnově se vám vapuje, dost toho repu. Fakt dobrá hruška, musím říct, to jsou přesně ty hrušky, co jsem kradl ve školce přes plot, když jsem býval u babičky u Prahy, jako malej. A citrus, to je tam úplně nižně, tak jak se to jako rozcinkne. Ono to je 50-50, ale citron, on citron sám o sobě nemá vyložit nějakou jako extravagantní chuť. A tady v tomhle případě funguje dokonale jako dochucovadlo. To znamená fakt dobrý, osvěžující, hruškový mix. Mohu doporučit, pokud máte rádi tady ten typ příchutí. Proč do prčis neudělali stejně dobrý ten strawberry wipe? To mohlo být tak strašně dobrý. Tak jo. A poslední kouskem je potom blackberry moon, neboli ostružinový mix. No, voní to? Voní to zvláštně. Když vám k tomu asi neřeknu, že to voní zvláštně. Tak. Ostružinový mix. Na to velice zdravý. To je mejdlo. To je moje mejdlo. To je prostě jenom mejdlo. Já tam normálně, jako jo, je tam si jakože ustružina, ale přes tu ostružinu jste vylili 4 litry pánskýho fáčka, nebo DAF, nebo Nivej, nebo čím se jmenujete, pánové. Ty krás, tak to je něco strašného. To je mejdlo. Jednou se mě jeden divák ptal v komentáři pod videem, jak chutná mejdlo. Kámo, jdi do koupelny, volí z ní mejdlo, přesně tak chutná mejdlo. A ta ostružina je prostě mejdlo. No nic, no. Tak, abych to shrnul, Neoclouds mají nádherný obaly, super balení s láhvičkou, cenově, řekněme na to, že si hrajou na premiovky, OK, 200 Kč za 10 ml, ta láhvička taky nestojí úplně málo, že jo, je to gorila, není to gorila, OK. Za mě, jasný, hruška s citronem neboli citrus pír jako fakt dobrý. Naughty Threads, jakože pistáciový puding odpovídá popisu. Jahodová, jahody se smetanou, hnusný. Blackberry moon, hnusný. Citrus pír, dobrý. Takže tohle to byly Neoclouds. A víc tomu nemám. Odkaz jako obvykle, dole pod videem, vy si mějte moc krásně a zase příště. Čau!